Jak jste zmiňovala tu slávu a bohatství, tak co jsem si někde četl vlastně, to, to jste sama říkal, jaký jste měla v tu dobu ty příjmy, ano. tak jaké to byly jako či, částky na tu dobu neuvěřitelné. Ano. Jestli se vám podařilo i do něčeho dobře zainvestovat, třeba nějaký byt nebo něco, co by vlastně až do dnešní zůstalo. doby zůstalo. Jo, takhle. Ne, já jsem vždycky dobře zainvestovala, a pak jsem to v tom špatném období všechno přesunula na stranu těch. Hm, já to řeknu otevřeně, na stranu dílerů. Hmm. Protože já jsem opravdu byla velmi hluboce závislá, to nebyla žádná koketerie. Tady se nebavíme o, o nějakým jako párty radovánkách. Tak. Jo? Toto rozhodně ne, já jsem opravdu měla jako lidský a, problém, a životní problém. A tak to prostě bývá, takže jsem to všechno přesunula na druhou stranu. Ale bylo teda na období, kdy jste jako dobře investoval, nebo že jste si nějak Samozřejmě, no samozřejmě, hmm. po celou dobu těch devadesátek hmm. jsem dobře investovala. A taky jsem to poctivě všechno přesunula. Hmm. A myslím, že to ale přispívá k určitý jako k nastavení toho, kdo jsem, že o sobě vím hodně. Že to ne není o, o pozlátku, T takhle jsem, takhle budu, uh, tohle chci, aby se vám na mě líbilo, tohle nechci ale že jsem to jako dostala jako celý balík. Jednu stranu mince, druhou stranu mince. Tak to je pro mě ohromná deviza. Já to tak chápu, že je to deviza, protože nelámu si hlavu ani s tím, ani s tím, obojí znám. A udržet ten balans je nějaká, nějaká rovnováha. To věřím, že je strašně těžký. Já jsem viděl rozhovor s Denem Bilzerianem, což Aha. je miliardář americký, A on mi říkal, že pro ně je ta situace těžká v tom, že si musí kupovat pořád ty nejlepší věci, Rozumím. protože kdyby se nekoupil ty nejlepší, tak už je nespokojený. Jemu nestačí nový Mercedes, on si ano. musí koupit Lamborghini, a když tak si koupí je. to nový Lamborghini, tak pro ně je to jako to, ta samá tak. úroveň. Už nejde jít dál, už nejde co si mě? koupit lepší hotel, lepší auto. A to je přesně ono. Kým posléze jste? Co se z vás stane? Protože ty nejhorší na a nejlepší nastavení se odehrávají zcela mimo nějakou jako fyzickou aktivitu. To se odehrává v hlavě. A já říkám, že to jsou jako ne hlavní, ale hlavový hříchy. V hlavě to nastavíš. V hlavě je zloba. Je tam závist. Je tam marnivost. To všechno je ta hlava. A opravdu je možný za nějaký čas ze sebe jako vyrobit kreaturu. Tímž se nepopírá úspěch. Hmm. Jako, může se jednat o velice vzdělané, úspěšné lidi. Celý svět jim leží u nohou, ale pak už to má i charakter jako závislosti. Samozřejmě. Hmm. A mety. No. Martin, Martin zmiňoval vysoké částky. Uh, ty nejvyšší podle toho, co jste říkala tenkrát v nějakém rozhovoru, byly za licenci. To byla jaká licence? To bylo Čákobelo. No, a to bylo tak, že jako Nova za to platila, že to můžete používat? Nova s tom? neměla s Čágobelo společného nic. Nova vysílala pořád ESO, hmm. ale já jsem začala s popronem vydávat kompilace Čágobelo šílenci. Aha. A jediný, co Nova vydávala jako Čágobelo šílenci, byl časopis, který jsme měli. A ten běžel pod nakladatelstvím a vydavatelstvím Novy, které tenkrát k ní patřilo ale ty kompilace hudební, to byl biznis, který šel vedle. A právě tam, hmm. m, tam bylo mnoho, mnoho pokusů zaregistrovat si Čiago a vydávat Čiago No samozřejmě, protože v té době uh, to byla značka, která se jako prodávala a um, udávala trend, tak Takhle to bylo, no. Já jsem si právě myslel, že to bylo vydávané společně s Novou nějak. Ne, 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 jako ne o, naopak uh, Nova právě vydávala svoje. Uh, ona, když nemohla uh, zaregistrovat to Čágo tak udělali ESO. eso ty vydávaly kompilace. Hmm. No? Čágo Bélo byla možná větší značka než ESO. A, tak samozřejmě, jako ono to tak patřilo k tomu, že se poznáváte. Prostě. Zdravíte se tak, poznáváte se tak. Na všech akcích to byl otvírák, takže ono to bylo patřičně podpořené tím reálným životem, těma reálnýma akcemi, protože v té době já jsem jezdila všude, já jsem jako byla každý den někde. A ten osobní kontakt byl hrozně důležitý, protože to je ten na který potom lidi vzpomínají i teď. Teď už jsou to čtyřicátníci, nebo pětatřicátníci. A vzpomínají si, no to bylo tenkrát, jak si tam. A já to vlastně mám stejně. Tam tam vzniká nějaký um, semínko nostalgie, který ale pak nemizí. Třeba mění podoby, ale nemizí. No a uh, byl někdy boj teda znovu o to zaregistrování? No, uh -huh, tam to bylo daný protože jakmile byla registrační známka, hmm. tak pouze uh, vy vlastně můžete sledovat pokusy o znovu zaregistrování. No já to chápu, takže vy jste prostě přišla s touto hláškou, kterou jste začala používat v SU. A neměli oni pak problém jako nova s tím, že vlastně vzniklo to v rámci, když jste pracovala pro nás, ne, ne. takže by to teoreticky mělo být naše. Protože dneska, si to doufám říct, že by to takhle bylo. Ne, dneska už tu smlouvu takovou máte. Nestám no, já si myslím, že, že jakákoliv práce, dílo vznikne pod tím ano. zaměstnavatelem, tak je všechno jeho. Že jo? No, vždycky se to, uh, ano, ale můžete si vyjednat výjimku. Samozřejmě. Uh, tak to je, což dělám vždycky. To je, <laughs> to je taková pojistka, uh, ale ne, to je. Když jsme se bavili o těch smlouvách, tak uh, já myslím, že patřím k lidem, kteří jsou jako děsní, když podepisují smlouvu. Uh, já nelicituju o penězích, ale o těch slovíčkách, protože takhle já jsem byla jako vychovaná a já si to jako pročítám a zvažuju, jakou to má. Jaký je tohle právní význam a co to v konečném důsledku znamená? A troufnu si říct, že jsem velice poctivá při sestavování smlouvy. A vždycky mám smlouvy tak, že jsem s nimi spokojená, mm. protože si myslím, že nejsou jednostranné. Často smlouvy jsou jednostranné. No, a člověk tam vždycky podepišuje, necítím se slabší stranou. Ale, no, tak jasný, jako všechno no, jasný, jsem to, to jen ano, jsem, jsem příčetný, naprosto souhlasím, přijde mi to vyrovnané všechno. Ano, může to být vyrovnané, ale ve chvíli, kdy tam zanesete ty body, které jsou pro vás důležitý, takže, Ale to jde i o triviální věci, protože běžná praxe já nevím, že se upíšete, děláte tady, tak se upíšete k tomu, že budete třeba za rok na 12 akcích. Já vím, že tam nebudu, tak přece to nemůžu podepsat, protože mám, mám děti, mám zvířata, takže já nemůžu jako plnit smlouvu, že jsem se uvázala k tomu jít hmm. někam, když to nevím, že tam můžu jít. Takže to, to jsou hlouposti, ale o těch hloupostí se potom dostává tak těm důležitým věcem. A to souvisí samozřejmě i s tím, že uh, lidi málo čtou jako obecně smlouvy. No protože je to dlouhý, no proto to tak je koncipovaný samozřejmě. Obzvlášť, když je někdo v nouzi. Když hmm. je někdo v nouzi, no tak samozřejmě, ať je to co nejdelší, protože to si určitě nepřečte. Ale bude to chtít převyprávět a vy řeknete, je tam toto, to. toto. To, to. Hmm. Prostě tak. Tak to většinou je, no. No, Ježíš Maria, já to teď vidím jako v nadačním fondu, že když je člověk v nouzi, podepíše cokoliv. Samozřejmě, že platí často i udělá cokoliv, když je v nouzi. A, a myslím, že by bylo hrozně fajn dětem ve školách vykládat, jak důležitý je číst něco, než něco podepíšu, jak důležitý je vědět, kde se berou peníze kde jsou, kde vzniká jejich hodnota, jak vzniká dluh. To jsou strašně důležité věci.